hřibků, na polévku, na bramboračku. No bramboračka, ta je moje. No stačí říct, hned se bude vařit. Pojď, pojď. Zavří za sebou. Jo. To víš, náš kuchař vůbec polévky neumí. Pořád vaří samá housata, žáby a hlemýždě, nadívané pěnkavy, ale pořádnou bramboračku jsme na zámku neměli, jak je rok dlouhý. A nemusíš spěchat. Nespěš, pěš. Čáry, magie, houbeles, na to želesninka zapomene ještě dnes. Počkej, jak se to dělá tak? Tak, a už se nám to nalejvá. Tak, a Miky, papiky budeme dělat. Na to jsem těšila, vy. Já mám takový hlad. No, já taky. Tak tohle je. No, to je moje vychovatelka. Nejdřív by rozčileným chvilkům říkala, ale potom by spustila to svoje. Pamatovala si? Obyčejná lžíce a obyčejná miska se nehodí pro miloslečinku, pouze míšenický porcelán a stříbrné přípory. No, jako bych to slyšela. Vábit pocestné! Ty trumpeto, podej mi knihu! Kterou? Máme jenom jednu, dělej, dělej! Čáry, magi, hlubé... Ano tak! Krčma, já jsem si to myslela. Krčma černý les, ve dne služka, víla v noci, stále budeš v mojí moci, kdo tvůj zazdí? Koho? Ale závoj uvidí, kroky svému podřídí, přes potoky lesy, jak je to tam? Kameny za tebou. Za tebou tady. Za tebou poběží jako splašení. Po to mohl pomoct tobě. Ty, taková časolitka bys chtěl pomáhat, ne? Víš ty, kdo já jsem? Já jsem Divobí. No jo, Divobí, no vidí. Je tady totiž ukradlý flašinec. A kdybys mě ho pomohl najít, tak by se ti to třeba i vyplatilo. Jsem měl tvýho flašinetu, dětku. Měl jsi ho i hlídat. No, tak jak myslíš, Mlárenče? Jak myslíš? Ale až tady po tomhle lese budeš chodit. Abys dobře pochodil. Ale... Já tě nechci, já chci lesninku. Víš ty, kdo já jsem Divobí. U nás ve vsi běhají všechny holky za mnou, tak proč bych měl běžet já za tebou? Řekni proč? Vylez, povídám, vylez, kde jsi? Taky jsem. Ale. Koho pak hledáš, chlapče? Koho? Táhl mě na tom svým závoji jako na provázku. Musel jsem pořád za ní. Ale kdo? Kdo, kdo? Víla přeci. Jo, jo. No, ale poslyš, chlapče, pojď sem. Nemáš ty horečku. Co? Horečku? Nemůžeš dělat. Poslyš, chlapče. Nechceš něco k jídlu? No. Že bych byl sytý, to se říct nedá. Potkalo tě veliké štěstí, chlapče. Jseš v krčmě,
kde se dělají ty nejlepší polévky na světě. Polévky? Cože? Kdyby takhle mísa jelit nebylo. Špalek hovězího, ale polévky? Ano. Když polévka, to je taky jídlo, ne? No, taková radši. To je přímo specialita. Specialita říkáš, jo? No, tak jsem si, ale holem. Hned se bude vařit. Musíme ti to otřít. To já mám nejradši, tady to radši. Nejradši povídáš, no. Jo? To... Promiň. Víš to? Já promiň. Ta voní. Veď? A chutná. No nepovídej. Jdeš to, mané. No to no. A co je na řadě teď? Teď? Teď je na řadě. Bujon! Bujon! Hovězí, ten já mám rád, tak jsem s ním, ale onem. Teď ukaž to, uj! A trochu rychleji, ale ukazuj! Deci se tady vzal, ty tajtrlíku! Já. Co? Já jsem strašný loupežník. Bujon! A co pak bys rád, ty kujone? Peníze? Nebo život? Melouna! Melouna! Ne! Co jste to děláš? Obojí! Obojí! Obojí? Ty kujole! Ty straš pytlé, ty! Ustupuje! Podívej se, Bujone! Co dokáže moje radší polévka? Já si to s váma stejně vyřídím. To víš, že si vyřídíš. Má sílu jako drak, ale couvá jako rak. Tady dvě lásky a nebo odměnu. To mám tak rád, takovýhle zvědavce, co se pořád na něco ptají. No. Ty, dědo. No? Lesněnku jsi viděl? No, neviděl, ale viděl jsem divobě. Zemlejna. Jak má v ruce kýj a běhal tady po lese, aby ji našel. Dědo. Co? Slyšíš? Ne. Slyšíš? Jeden tam cinká pro tebe. A za to, papáče, za co? Snad ne, že ti tady chytnu nějakého toho motýla. Ale to zdaleka ne, chci jenom úplnou maličkost. Malič? No, kdyby tudy náhodou šel divobí, tak ho pošli domů. Že lesněnku našel starostu, syn chytrolí. A našel? No, nenašel. Určitě ji najde. Komu pak taky jinému by se to mělo podařit než mě? Na takovou záležitost se přece nechodí s kýjem, dědo. Na to se musí... Co děláš? Nech mě, já tě nechci. Já chci lesněnku a ne přelud. Já nechci nějakou povětrnou ženštinu. Tak, a už tě nevidím. A už tě ani neslyším. Já chci jenom lesníku, jdu na náměstí a měšec plný rukám. Přivádí tak vzácného hosta k nám do krčmy. No co asi tak přivádí lidi do krčmy? Hlad, trocha odpočinku, ochrana před špatným počasím. Zvláště, když venku zuří bouře, že? No. A co takhle dáci polívčičku? No, to by ovšem záleželo na tom, jakou polívčičku. Kdyby si měla nějaké delikatesy. Delikatesy, co? Co to je? Delikatesy. Já už vím, já vím. To jsou takový malý rybičky, víš? No, to je ono. Tak já bych si dala rybí polévku. Dobře, rybí. Ne, počkej, rybí. Rybí tu si nedám, tu mají všude. Co takhle? Slep to má. Dal bych si želví. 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 Výborně, chlapče, výborně.
Želví, tu já vařím ze všech nejlépe. Já ti udělám takovou. No, například strašidel. Strašidel? Žádná tu nejsou. Chlapče, ty nevíš, že strašidla neexistují. Ale teď to já přece vím. No tak, tak se neboj, ne? Prosím tě, co pořád hledáš? A co nějaké víly? Nejsou tu například? Víly? To leda, že bych se já v noční košilce proskočila po lese. Což o to pěkné by to bylo, že? Ale... asi ne, víš? Ne. A nějaká děvčata tu, co nejsou, nechodí sem? Děvčata? Děvčata? No, člověk já jsem děvče. Se může zeptat, ne? Zvláště, když je mladý. Správně, chlapče. Správně. A mladý má pomoci starému, že? Ano. Co kdybys mi skočil do špižírny, prosul, právě mi došla? No, ale to nebývá zvykem, aby hosté chodili prosul. No, třeba tam někde cestou potkáš nějakou tu... krasavici. Krasavičku, to já budu hned zpět. Tady zrovna tak povídám, že po té mé polévce budeš hbitý jakože... jakože lasička. Posaď se. Tak, a nalejeme polívčičku. To si pochutnáš, chlapče. Máš dobrá polívčička. Tak, čekej, a to zkusím, můžu? Tak, je to, to jezdí, že to má kolečka. Počkej, jedeme, polivčičku, vezeme, chytej mě, chlapče! Mám tě! Zachránil jsi mě, i v polévku samozřejmě, a to je tvá odměna. Děkuji. Ta voní. A chutná. Chutná. To víš? Já jsem si myslel, že si ze mě děláš jenom švanu, že se jenom tak vychloubáš. Ale teď vařím. Vaříš? Ty vaříš? Občas. Vidím, že vaří doopravdy umí. A starosta musí mít hlavu. A zbytek ne? Já myslím, že i nohy jsou občas potřeba. Jest, chlapče, jest, a ti to nevystydne. Jsi tak chytrý. Když já bych rád... A ti pomohl. Ale ono to nějak nejde. Mám ruce jako z olova. Bujone! Bujone! Pojď se podívat, co dokáže moje želví polevka. No nastaví, ne? Co to tak nastaví? Ruce z hůru! Já ne! Dejte! Dejte ruce z hůru! Ale rychle! Nemůžu tak rychle! Co po mně chceš? Peníze nebo život? Tak to radši peníze. Dáš ti ruce nahoru? Peníze u stropu nerostou. Mám je pixle. Je rázen meluzí. Ať se před ním strachy třese, každý kdo ho potká. Jo, potuka. No. Slyšel jsem, že se tam teď dějí divné věci. Copak, copak. Ale
Lidé se tomu místu vyhýbají a dokonce tam prý straší. Ojojoj, tak to se s tím flašinetem asi nesetká, viď? To by tak hrálo, aby se ti na pouti nehrálo. Já ti ho najdu. Ty se nebojíš? Kdo se bojí, nesmí do lesa. A já jsem v lese doma. No jo, ale jak já se ti odměním? V kapse mám jen... Jehličí. To tak já, hele. No? Tu kliku, co mě zbyla. Tak víš co? Tak mi na pouti zahraješ solo. Co ty na to? No? No jo, tak jo. Tak platí. A hele, tady máš tu kliku. A kdybys náhodou našel ten flašinek a odsnul se trochu v nouzi, stačí zahrát a uvidíš ten. Tak jak nám do lesa. My jsme si pořád jenom tak hráli se. No a jednou se mi natrhal Petr klíče a na mě zanědala. V té době pořád na ní myslím. Když ji potkám, teď se mi skočí až do krku a nejradši bych utekl. To asi bude ta láska. A co na to vůbec říká ona? Ta o tom neví. A to je dobře. Ale proč? Proč? No, protože by se mi vysmála. Je to přece dcera zámeckého pána. A já jsem obyčejný strh voštěr. Já bych byla tak šťastná, kdyby mě měl někdo rád. No. A nezlob se. Děkuju. To děláš? Je. Stávej, prosím. Co je to? Stávej. A ty se až si bát, než bude pozdě. Hele. Hele, on má kliku. A Magis Bujonem mají flašinér bez kliky. Jdete, počet, ven s ním. Ne, Magis Bujonem by se hněvali. Jaký Bujon? Bujon, hovězí polivčička, přidáme Magi a je to prýma. Ty polivky vaří bába Magi. Ne! Co děláš? Začal toto a tamto a já jsem myslel, že jsi začal ale strašit. Ale nech toho. Jo, tak tohle to mělo být strašení. Je, tak to se omlouvám, vele vážená strašidla. Já myslím, že ty seš jenom nastydlej. A ty, že máš malé boty. No, to tak vlastně trošku je. No, to tak není trošku, ale určitě. Tak víte co, domluvíme se. Já vám pomůžu od strápení. A vy mi za to řeknete, kde je ten flašinet, no? Co vy na to? Aby snad šlo. B... O... L... E... F... Polévky. F nebo B? F. To je pravda, F je hezčí. Máte pužno. K... Polevky. Ký. Moje polevky jsou usměvavé. Ký. Polevky. Mládenče, teda. Ne, pocestný. A? Už jsi dopil? Ne. Jo, vlastně, ještě tam trochu mám, jo. A jak pak tobě chutná odvar z jahodových listů, mládenče? Je výborný, krčmářku. A to počkej na polévku, ta bude ještě lepší. Máš tu hezkou dceru, krčmářku? Co čučíš, ne tu klízej? Jak pak ti říkají? Nějak, je to služka. Jo, je to služka, no tak co bys chtěl? Služka je služka. Já jsem host, ty jsi host. A krčmářka, ta je... No krčmářka? No ta je krčmářka, no tak co bys ještě chtěl, no. Ale služka nebo ne, mně se líbí. Kdyby měla závoj, byla by z ní hezká víla. Prosím tě, tady ještě holce poplete hlavu a uteče. Že, něco řekni, že to je... Prosím tě. Jau. Co se tady nakrucuješ a zdržuješ hosty? Běž utřít prach tamhle vzadu na polici. Dělej, my si dáme políčičku.
polivčičku. Jakou máte? No tak já bych doporučovala radši. Radši, tak to bych si radši nedal. Už se voda vaří. Na každou sviní se vaří voda. Hasni. Koukněte se všichni na les a možná se i rozsvítí. No, pozor, my jsme strašila strašidla. Tobě to teda dneska moc nestraší, co? Taky nejsi zrovna ve formě. Tak pánové, co bude s tím strašením? No, jo. Vždyť my jsme noční strašidla. My strašíme jenom v noci. No jo. A ono je den chytrolí, ono je světlo. Honem do krčmy, když nám bába dá. Mládenče, vůbec se tam nedívej. Na, zabíjačková. Ta mi dala sílu. Ha. Tak ty jsi s chlapečku myslel, že nás vypečeš? Nebo že nám vypálíš rybník? Nebo že nám vycejš zrak? Haha! Já to tady byli jiní kaprňáci. A co jsme z nich udělali? Řekni, co jsme z nich udělali? Strašidla jsme z nich udělali. A víš, co uděláme z tebe? Mrtvolu. Haha! Co se dá dělat? Vyhráli jste. No to jsme teda vyhráli. Ještě než zamrdneš loupežníku, slavný přemožitel. No. Měl bych poslední přání. No, si přej něco. Boj se dřív. Chtěl bych si zahrát na flašinet. Tak si zahraj. Bohužel, žádný to nemáme. A... Nemehlo! Přece se hned našel. To není flašinet. A ten si nezahraje, ještě nemá kliku. To nevadí. Tu mám totiž já. Co se to děje? Co mi to dělá? Moje záda! Moje rebra! Moje kuří oka! Moje astma! Přestaň, já už nebudu. Co? Nic? Tak jedeme. Já už nechci. Mě něco ještě. My už budeme hodní. A tomu nesmím. Neudělám. Tak co? Slíbíte, že napravíte, co jste provedli? Slib toho. Nebo... Ta trstačka je dobrá, pojď. Nebo... Dáme si to ještě jednou, pojď. Tak jedeme. Pojďme. Co tak koukáte? Jste ještě neviděli siláka? Myslíš sebe, jo? Bábo. Já ne, to řekl vám. Máte štěstí, já bych vám ukázal kousky. Ale já nemám čas. Já jdu do domu na náměstí, vezmu si lesinku, a vás všechny zvu na svatbu. Smělý pohled, v ruce ký, světem kráčí, divobí. To bylo krásný. To je škoda. Čáry, magie, Mr. Beans. Ať je tady zase náš chytrolín. A... Pšouk. Dneska je tak krásně. Tak to abych snad... šel, ne? No, ty jsi ještě tady? Je, prkínko. Sýka. Prosím vás, kdyby tudy náhodou šla taková dívka, tak jí řekněte, že na ní čekám na náměstí. Jak se jmenuješ? Já jsem totiž... Nech mě to říct.
Já jsem totiž chytrolín. My jsme zažili. Tak si to přece jenom byla ty. Se já ti to na té mítí nenapovídám. Víš, že si to nepamatuješ. Pamatuju. Proč jsi tak zčervenala? Když já ani vlastně nevím, čím to je. Když si teď na tebe tak podívám, tak zčervená. Červená. Srdce mám až v krku. Nejradši bych utekla, ale nohy mi jaksi zdřevěněly. A koktáš? Koktám. A nepomohlo by ti? Pomohlo. Tak zavři oči a počítej do pěti. Ty mě máš ráda? No už dávno. No, co teď budeme dělat? No co? No tak se mě vem za ženu. No. Pohnuji přes koleno. A naplásám ji na zadek. Dobrý večer. Tatínku. 3 dny a 3 noci chodím po lese, holka, a hledám tě. Podívej se na mě, jak vypadám. Když jsem za tu dobu se nezešedivěl. Strachy o tebe jsem zestárl aspoň o 5 let. Ale teď jsi zase o 5 let omládl, ne? Holka, jedna! No, vidíš. A je to. Já bych ti jednu. Teď já se na tebe neumím ani zlobit. Ty, jedo. Dědo, nespí. Je to ten tvůj? Dívej. Je. Děkuju, chlapče. Děkuju. Nemáš zač, dědo. No nebej tady, dědy. Tak bych tě v tom lese ani nenašel. A kdyby nepřišel Filip, tak bych doteď běhala po lese a sloužila babě Magi. A já už mám těch tvoje vyletu dost. Ty si najdeš ženicha, ty se holka vdáš a hotovo. No ať si ji hlídá někdo jinej. Ale já nechci žádného ženicha! Já chci Filipa. Pojď sem, Filipe. Běž, ne. Neboj se, běž. Pojď sem. Za záchranu mi celý. Jsem slíbil ještě z Duchátů a dům na náměstí. Co bych dělal v domě na náměstí? Teď já jsem obyčejný drvoštěp a patřím tamhle do lesa. Tak ty nepřijímáš moji odměnu? Ne. No dobrá. Tak víš co? Tak já ti z ty hospody nechám vystavět parádní myslivnu. Jo. A z tebe udělám nadlesního. To aby ti lesněnka už neutíkala. To že jo, paní nadlesní? Tatínku. Ceruško. No, a bude svatba. Pane králi. A co s bábou a loupežníkem? Tak jim dáš požehnání? Tak ty dva. Nechám okamžitě zavřít do šatlaví. Stráže! Zapni ty dva! Rozkaz! Okamžitě do vězení! A tu hroznou kýhu spálit! Dáme! Marii Markové.